Ahoj, zase po týdnu jsme tady s dalším dílem Instagram podcastu. V dnešní epizodě se zaměříme na případ z roku 1978, který se odehrál na Pražském opatově. Tehdy 32-letý Jan tvrdí, kdo šel k závěru, že se svou rodinou už nemůže vydržet a musí se jí zbavit. Jan Tvrdík se narodil v roce 1946. Jeho biologičtí rodiče ale ho jako dítě nechtěli a tak byl Tvrdík umístěn do dětského domova. Tam si ho ještě jako miminko vzali manželé Tvrdíkovi, kteří údajně nemohli mít děti. Později, když byl Jan Tvrdík tedy součást jejich rodiny, tak se manželům podařilo splodit ještě další dva chlapce, takže se celkem starali o tři syny. Tvrdík byl bezproblémové dítě, tedy pouze do, nebo aspoň do svých pěti let, než onemocnil spálou. Tady jenom krátce řeknu, že spále je tedy infekční onemocnění, které je způsobené streptokoky skupiny A, nejčastěji tedy postihuje děti předškolního a školního věku a ty bakterie uvolní do těla toxiny, které způsobují u těch dětí vyrážku, zemnici, horečku a tak dále. Kvůli té musel být tvrdík i hospitalizovan v nemocnici a když se poté po tom propuštění vrátil tedy ke svým adoptivním rodičům, tak podle jejich slov se tedy vrátil jako vyměněný a nepoznávali ho. Byl nevrlý a nesnášenlivý vůči svým dvěma bratrům. Ve škole později natolik zlobil, že musel dokonce opakovat druhou třídu a nakonec skončil na zvláštní škole. Později se učil na malíře pokoju, ale tím se nevyučil. Psychiatrům, ke kterým tou dobou docházel, tak sdělil, že když měl s někým ve škole problém, tak ho měl například vzít židlí po hlavě, což je taky klasický jednání. Jasně, prostě. no. Tady jenom dodám, proč tedy najednou mluvíme o těch psychiatrech. Tak tvrdík už jako 12-13-leté dítě začal říkat, že ho žít na světě nebaví, a několikrát se měl pokusit během dospívání o sebevraždu. Jednou se mu to dokonce téměř podařilo, rodina ho ale našla na okně v bezvědomí pro a kolem krku měl vlastně uvázané tkaničky od bod. Ve zprávě z psychiatrické léčebny doktoři například uvedli, že tvrdík byl velmi samotářský a v kolektivu se vůbec jako nebavil a stranil se vlastně lidí. Tvrdík si prý propichoval ruce špendlíky a ty si měl dokonce později strkat i do pusy a kousat je, takže tady už můžeme vidět nějaké první náznaky, nějaké sebedestrukce a toho, že to tady asi v hlavě neměl úplně v pořádku. Tvrdík byl poprvé zatčen v 16 letech a to za krádež hodinek. Velkou část svého života strávil ve vězení a lze říct, že v kriminále byl vlastně častěji než doma. Co se týká těch trestů, tak ty byly většinou kratší v délce několika měsíců. Nejdelší trest, a to dva a půl roku, si tvrdík vysloužil za krádež nákladního auta. K jeho smulého, ale u toho chytla veřejná bezpečnost, kterou se mladík ještě snažil přitom vytlačit svým autem z vozovky. To na ně asi úplně nejlepší uh, nápad, když už tě honí jako policie, tak si ji snažit vytlačit uh, ze silnice. No, on, on ty chytrosti úplně moc nepobral se mi zatím zdá a později se to i potvrdí. Co se týká dalších trestů, tak ty byly většinou v řádu několika měsíců, ale byly teda poměrně rozdílného charakteru. Frdík byl například odsouzen za rasismus, kdy byl se svojí partou Černochy. A v opilosti například zaútočil na nevlastního otce bodákem od bajonetu a když byl jako dospělý hospitalizován v Bohnicích na protialkoholním oddělení, tak tam napadli jednoho z ošetřovatelů. I přesto, že tvrdík nebyl úplně milým a vzorným člověkem, tak si i přesto našel partnerku, která se jmenovala Blanka. S tou se v roce 1969 oženil, tomu vlastně bylo 23 let. A manželům se během pár let narodili dvě děti, Jan a Markétka. Jestli jste si mysleli, že tady tvrdík dojde k nějakému prozření a stane se vzorným otcem, tak to ani omylem. Manželku podle jejich slov urážel a byl. Někdy byla tak moc zmlácená, že nemohla třeba 14 dní do práce, aby její modřiny a rány nikdo neviděl. Tři roky po svatbě se měl tvrdík pokusit o sebevraždu. Podle manželky to teda bylo spíš takové to upoutání pozornosti, ale těžko říct, když už se o sebevraždy pokoušel v tak mladém věku 12-13 let. Že jo? Často teda pil a s Blankou se neustále hádali, a to hlavně kvůli zmíněnému alkoholu a tvrdíkovo žádlivosti. Později se taky manželé rozešli a tvrdí chvíle na to pro změnu putoval zase za mříže. 18. září 1978 byl tvrdík z výkonu trestu propuštěn a vydal se za svou adoptivní matkou do pražských nuslích. Myslel si, že se vrátí k Blance, protože mu do vězení psala dopisy, takže evidentně očekával, že nějaká láska tam ještě je a bude se moc vrátit k ní a žít nějakým rodinným životem. V tu dobu bylo jeho synovi Janovi 8 let a dceři Markétě 4 roky. Nakonec teda Blanka povolila a vzala tvrdíka zpět do domácnosti pod podmínkou, že se nesmí už dotknout alkoholu, jinak bude muset už jako odejít z bytu na pořád. No, hádejte, jak to asi dopadlo. Tvrdík se alkoholu nedotkl, teď můžete chvilku typovat, tak dlouho, vydrželo mu to dva týdny. Jednoho dne přišel domů opilý na pražský opatov. Strčil klíče do zámku, ale v tom už zevnitř, tedy zevnitř toho bytu byl klíč. Musel proto zazvonit a manželka ho zrazu viděla, v jak šíleném stavu tedy přišel a že dodržel tu její, jak to říct, podmínku hmm. pro to, aby spolu ty nadále byly. Blanka ho tedy vzala aspoň dovnitř, že ho samozřejmě nechtěla nechat jako na chodbě, ale hned ráno ho z bytu vyhodila. Tvrdík se ženu snažil zastrašit, ale ona se ho nebála a pár dní na tom zbalila tedy všechny věci a řekla mu, že je definitivní konec. Nám se tedy nepodařilo úplně zjistit, jakým způsobem on se ji snažil zastrašit, ale já bych jako očekávala, že to byly, nevím, asi takový ty jako sliby, jako že už to nikdy neudělá, že to bylo výjimečný a tak. Nebo nevím, nevím, nevím nevíme, co tam padlo. No. Hmm. Už mi to lezlo na palici. Když jsem si představil, jak snadno mě dokázala žena vyhodit z bytu. by jenom čekala, až se jednou trochu napiju. Myslí to vážně? Chce se, se mě zbavit? Neuměl jsem si představit, že by měla někoho jiného. Potom, co tvrdíka manželka vyhodila z bytu, tak mu nezbývalo nic jiného, než se tedy vrátit ke svým adoptivním rodičům, kteří bydleli v Nuslích, což asi ve, jako ve 32 letech není úplně prima vrátit se k rodičům s tím, že tě vyhodila žena a nemáš jako kde být. No. Ale tak buď mohl jít k něm, nebo být někde jako pod mostem, mm. což asi samozřejmě nechtělo. Ale ani během tedy toho soužití s rodiči, tak se tvrdík nedočkal nějakého klidu. Po propuštění z vězení si sice našel práci v hotelu Amethyst, kde pracoval jako topič, nicméně jeho zaměstnavateli později přišel v výpis z rejstříku trestů a zaměstnavatel ho vyhodil ve zkušební lhůtě, do toho se tvrdík od rodičů dozvěděl, že zatímco tady naposledy seděl ve vězení, tak měla jeho manželka Blanka mít románek s někým jiným. Jenom při zpracování toho scénáře moc nešlo na mysl. My jsme tady zmínili, že než před tím jeho nástupem do toho vězení, že se tady rozešli, takže i za předpokladu, že ta jeho stále tady ještě manželka někoho měla, tak byly jakoby od sebe. Tak moc nerozumím tomu, proč ho to tak jako naštvalo. No. No, a jak jsme říkali, on toho rozumu moc nepobral, takže... A jestli byl žádlivější povahy, mm. tak třeba prostě stále jako čekali se k sebe jako vrátit. Mm. No. Tvrdík začal ještě více pít a bezcíleně se potulovat ulicemi a čím dál častěji myslel na to, že ublíží své rodině, aby tedy potrstal manželku Blanku za to, co tedy měla udělat. Od té doby jsem měl v palici takový tlaky. Napadaly mě různé myšlenky. Začal jsem si připadat takovej méně cený. Přesuňme se teď v čase o necelý měsíc později a to do konce října roku 1978, kdy bylo tvrdníkovi 32 let. Ten si tou dobou vymyslel naprosto šílený plán. A naplánoval si v hlavě detailní vraždy členů vlastní rodiny. Plán spočíval v tom, že si vytipuje den, kdy bude děti hlídat jeho tchýně a pak ji spolu s potomky zavraždí, Všem měl v plánu uřezat hlavy a následně je položit na viditelné místo, tedy na televizi, aby to jeho žena viděla, až přijde z práce. Ta pracovala jako pokojská v hotelu Racek a osudného dne měla mít noční směnu. Tvrdík chtěl na manželku čekat v pokoji a s úsměvem pak říct, že je to dárek za to, že se tahala s o 40 let starším chlapem, s tím, že teda poté nakonec zavraždí i. A bohužel, tak jak si to tvrdík naplánoval, tak to i chtěl udělat. 27. října, dost posilněný alkoholem, konkrétně se jednalo přibližně o 20 piv, se vydal kolem půl druhé ráno do domu na Opatově. Klíče u sebe stále měl a proto si vlastně zcela bez problémů odemkl dveře. A v bytě, teda jeho 650 letá tchíně, i děti spaly. Tvrdík si nejprve v kuchyni dal na posilnění ještě jedno pivo a kafe a chvíli váhal nad tím, zda zbytu neodejít, ale nakonec se rozhodl, že svůj krutý plán provede. Tvrdík se slékl do trenek, aby se neušpinil od krve a vzal si v kuchyni paličku na maso. Tout chýně praštilo třikrát do pravého spánku a při třetí ráně mu palička odletěla. Tvrdík tchyně praštil ještě malíkovou hranou ruky do krku, přičemž žena stále žila a vydávala zvuky, u kterých měl tvrdík obavy, že probudí spící děti. Strčil jsem jí ruku do stánu a chtěl jí vytrhnout ten prohlhaný jazyk a všechno ostatní. Tekla jí krev z hlavy, z uší, byl jsem celý od krve. Chytla mě za ruku, ale když jsem jí uspal nos, tak se složila a byl definitivní klid. Podle tvrdíka celá vražda trvala asi 10 minut. Záhy na to se vzbudil syn Jan, kterému teda bylo 8 let, a vydal se za babičkou do pokoje. Tvrdík si vzpomněl, že když se naposledy viděli, tak měl syn obavy, aby tvrdík u nich doma náhodou něco neukradl, a tak se teda rozhodl, že nepochopitelně zabije i svého syna. Několikrát chlapce byl nožem, který měl také u sebe, a to konkrétně do Břicha. Když teda syn křičel a sténal, tak uh, ho stáhl na zem, kde mu šlápl na krk. A k tomu asi nemám co dodat, to je naprosto, nap, naprosto zvěrstvo, nepochopitelný, neumluvitelný humus. Když jsem povolil, zdál se mrtvý, tak jsem, tak jsem ho nechal. Hodil jsem ho zpátky na postel a bábu na něj. Pár chvil na to uh, zvuky z domu zbudili i dceru Markétku, které teda byly čtyři roky. Ta přišla do ložnice, kde byla babička i její bráška. Markétka se otce vyděšeně ptala, proč jejího brášku bije. Tvrdík se k ní otočil a bez zaváhání jí bodl do břicha. Pak šel do koupelny, umyl se a oblékl. Byl jsem přesvědčený, že jsou všichni mrtví. Otevřel jsem dveře do přecíně, abych vyvětral ten smrad z krve. Zamkla jsem pokoj a čekal v předsíně, až se vrátí manželka. Ta se domů vrátila až po páté hodině ráno a dost se divila tomu, co tam tvrdík dělá a proč je její ložnice, kde teda byla zavražděná tchýně e, a děti, zamčená. Na to jí manžel opáčilo, že si tam tchýně asi zamkla, když ho slyšela, jak jde domů. Blanka na tvrdíka spustila, ať se okamžitě zbalí a jde do háje. tím měla ale v rukou e, teda schovanou paličku na maso, kterou teda umlátil její maminku. Mezitím ale z ložnice, kde byly jak děti, tak ta tchyně, se ozvala hlas markétky, která prosila o vodu. Blanka šla tedy pro vodu a tvrdík v tom mezičase odemkl zamčené dveře do pokoje. V ten moment manželce došlo, že lhal, když jí tvrdil, že se tam tchyně zavřela sama. Blanka tedy vběhla do pokoje, kde našla děti a svou matku. Blanka pochopitelně začala křičet, co se v bytě stalo a tvrdík jí v tu chvíli chtěl udeřit paličkou po hlavě, ale Blanka teda se ráně naštěstí vyhla. Tvrdík začal na manželku křičet, že to je za to, jak se k němu všichni chovali a Blanka ho prosila, aby je nechal být, že to nikomu neřekne. Tvrdík opáčil, že jestli se někdo dozví o tom, k čemu v bytě došlo, tak Blanku rozpárá. Následně na to zbytu ve čtvrti opatov zmizel. Lékaři později uvedli, že syn Jan, kterému tedy ještě jenom že bylo 8 let, tak měl na těle celkem 9 bodných a řezných ran a dále měl poraněná játra a vážně pohmožděný krk. Tato zranění mohla zcela evidentně způsobit podle doktorů smrt, nicméně chlapec jako zázrakem přežil. Kriminalista Ladislav Markovič společně s Viktorínem Šlucem v knize Lovci přízraků vzpomínají na to, jak chlapec s kriminalisty později o činu jeho otce mluvil. Říkal jsem sestře, aby dělala, že je mrtvá abychom neumřeli. Sám jsem taky dělal, že jsem umřel. To potvrdila i čtyřletá marketka, která utrpěla velkou bouli na čele a měla taktéž bodnořeznou ránu v oblasti břicha. Obě děti tedy naštěstí útok od vlastního otce přežily. To ale bohužel nemůžeme říct o tvrdíkově tchýni, která svým zraním podlehla. Jak už jsme zmínili, tvrdík i hned po činu, tedy 27. října roku 1972, zbytu na Pražském opatově zmizel a podle jeho pozdější výpovědi se měl toulat po Praze. Chodil po různých restauracích, kde hrál automaty a dohromady si potom měl dát odhadem ještě 15 piv. Takže mi chceš říct, že on vypil během jednoho dne 35 piv? No tak bylo to jako během jednoho dne, tohle se stalo jako v noci že ta vražda a pak tedy někdy ráno nebo dopoledne, ale je to tak, no. Já mm -hmm. jsem měl výdrž docela. Mm. Pak se tedy tvrdík rozhodl, že zavolá své tedy adoptivní matce z telefonní budky a řekne jí, co provedl. Později mělo zavolat ještě švagrové a té řekl tedy ty stejné informace. S tou si dohodl schůzku, tedy s tou svou švagrovou, ale tam místo sebe na místo poslala veřejnou bezpečnost, která tedy tvrdíka zadržela, což můžeme říct, že je docela dobrý tah od tého příbuzné. Tvrdíka vyslýchal zkušený kriminalista Jiří Markovič a v knize Lovci přízraků si na výslech vzpomněl. Kriminalista při něm měl uh, totiž údajně strach. Markovič byl v místnosti s tvrdíkem sám a poté, co se k činu tvrdík doznal, uh, tak se snažil teda Markovič zjistit, proč, uh, proč vraždil. Tvrdík uvedl, že měl zase tu svoji mlhu a že rekonstrukce na místě činu nepřipadá v úvahu, protože by, dle jeho slov, mohl nastat maler. Markovič se ho teda ptal, co to znamená, že, že mu jako nerozumí. A na tomu vrah odpověděl, že pokaždé, když se mu před očima udělá bílá mlha, tak musí někoho zabít. Markovič se zeptal, jak to myslí, že pokaždé, a tvrdík mu na to řekl, že tu bílou mlhu vidí zrovna teď. Já bych se asi jako. Zbláznil. No, dejme tomu. Jako i za předpokladu, že Jiří Markovič tady byl zkušený kriminalista, tak i tak to s ním muselo jako hrozně zatloumat a věřím tomu, že se opravdu musel jako v tu chvíli bát, když tam s ním byl jako sám. Hmm. Uh, kriminalista uvedl, že za celou svou profesní kariéru toho zažil hodně, ale takový strach, jako během výpovědi tvrdíka, nikdy neměl. Kdyby se totiž podle Markoviče vrah usmyslel, že zabije i jeho, mohl by mu omlátit hlavu například o psací stroj, který tam byl. Tvrdík byl totiž hodně vysoké postavy a za své roky v kriminále si vybudoval docela svalstvo. Markovičovi se podařilo situaci zahledit tak, že tvrdíkovi e, vlastně přesvědčivě dával najevo, ať nic neskouší, že má u sebe služební zbraň a že dělá x let karate. Ale tady chceme podotknout, že on tu služební zbraň u sebe neměl. Takže působě hodně přesvědčivě. A při dalším výslechu už Markovič tvrdíka nevyslýchal sám a rozmluvil ho. Překvapením byl i tvrdíkův projev. Choval se klidně a nevyjadřoval žádnou lítost a nezaváhal ani, když byl tázan na své dvě děti. Když se pak kriminalisté ptali, proč tvrdík upustil od původního plánu s uřezenýma hlavama, tak jim řekl, že byl už unavený, že zavražil tchýni a že mu to dalo moc práce, všude byla krev a on se od ní nechtěl dát dál jako zamazávat. Přiznal také, že tchýni už chtěl zavraždit dávno a že v minulosti už si na ní sehnal jet, ale na to se od toho plánu pak později jako upustil. Na závěr výslechu tvrdík řekl, že dneska už je mu všechno jedno, že chce hlavně vyset a mít všechno rychle za sebou. Záhy na to řekl, že když nedostane trest smrti, tak zabije někoho ve vězení, aby trest smrti dostal. Na závěr výpovědi dodal, že má manželku stále rád. Proto ji zavraždili matku, chtěla zavraždit jejich společné děti a, a následně i jí. jí, ale má jí stále rád. Mm. Dobře. Podle Markoviče o trestu smrti pro tvrdíka rozhodly právě výpovědi jeho dětí, které, jak už jsme uváděli, tak předstírali, že jsou mrtvé, aby je tatínek nezabil, protože si můžeme předpokládat nebo si domyslet, že kdyby tvrdík viděl, že jsou skutečně jako naživu, hmm. tak by to dokonal. Podle psychiatrů Jan Tvrdík netrpěl žádnou duševní chorobou. V jeho případě šlo o psychopaty s převahou anetických, agresivních a asociálních rysů a svou roli se hrálo tedy i nadměrné požívání alkoholu, což uh, myslím, že je docela patrný, když během nějakých 24 hodin tam nasázel 35 piv. Hmm. Podle předsedy senátu Vladislava Šímy celé tvrdíkovo jednání vykazovalo znaky chladnokrevnosti, surovosti a do určité míry i z zákeřnosti, Protože bez jediného projevu citů, či alespoň nějaké pozdní lítosti, prostě mluvil s těmi kriminalisty a bylo to jako. Prostě jako hmm. O bestialitě obžalovaného hovoří i jeho další záměry, které však pro nedostatek času a svou fyzickou únavu neuskutečnil. Uříznutí hlav svých obětí a jejich následné vystavení na televizi stálo tehdy v rozsudku. 8. června roku 1979 byl tvrdík odsouzen k trestu smrti, který 14. listopadu téhož roku potvrdil nejvyšší soud. E, tady jenom mě zarazilo to, že tvrdík během těch jeho výpovědí tedy z kriminalisty uváděl, že pokud nedostane tady ten trest smrti, tak že někoho zavraždí ve vězení, že ho prostě chce. A pak, když ho dostal, tak jako se vůči němu jako odvolal a nechtěl ho. To mi nedává úplně. Hmm. A to jsme to měli několikrát, jak uh, oni se vlastně jako hrozně pasují do takového toho gerojského postoje. Uh, chci trest smrti, chci trest smrti a pak uh, škemrají o milost, že jo. Hmm. Tvrdíkové žádosti o milost nebylo vyhověno 3. října roku 1980, kdy tehdejší prezident Gustav Husák zamítl. Trest smrti byl tedy vykonán v pankrátské věznici 4. listopadu roku 1980.